Mě to místo naprosto fascinovalo, že většina lidí s panami do Kolumbie letí, ti bohatší si za 500 dolarů najmou loď s kapitánem, no a já jsem byl rozhodnutý to překonat na vlastní pěst, vždyť je to jenom 240 kilometrů. Kdo chce jet celou tu Panamerikánu z Aljašky až do Argentiny, tak ten má v centrální Americe docela smůlu, protože ta Panamerikána pokračuje skrz Panama City jenom do vesnice Javiza a tam to končí. Dál už pak nevede vůbec žádná silnice, a už není žádná silnice. Dál už jsou jenom poslední zbytky Severní Ameriky, domorodci a hustá džungle, jaguáři, hadi, jedovaté žáby a ostnaté palmy, vojáci kolumbijských geril a pašeráci drog. Je to dost možná poslední takové území nikoho, které na té zemi ještě máme. A proto jsem tam strašně chtěl. Ta cesta potom začínáš znovu v kolumbijském Turbu. Takže já jsem se rozhodl místo toho jet jenom do El Chepa, odkud je vybudovaná docela nová silnice do Kartí. No a pak jsem takhle pádloval podél pobřeží a ten plán byl zastavit se v Puerto Baldia, kde mi měli dát razítko, potom takhle přes Cabo Tiburón do Kolumbie a z Capurganá, což je první městečko v Kolumbii, pak jezdí rychlá loď do Nekoklí nebo do Turba. Já jsem vzal tu do Nekoklí a potom se dá zase pokračovat na kole. Takže za peníze, co jsem vydělal v Kanadě, jak jsem si koupil konečně můj vysněný nafukovací raft a když jsem dojel na konec silnice na pobřeží Karibského moře v Kartí, tak jsem ho nafoukl, naložil jsem kolo a všechny tašky a začal jsem pádlovat na východ. No, počítal jsem tehdy, že mi to do toho kolumbijského Turba potrvá tak 3 týdny. Mám dost. 11 hodin nepřijdu, to je to upádlování. Strašný pádlo, protože se urvala kovová pačka, že to drží jenom silou vůle. Pádlo jsem si nohy, protože jsem musel otevřít tady tohle, kde loď začala splnit jak tanky. A ostrov, který jsem si vybral, že na něm dneska přespím, je pořád stejně daleko. Vidím ho už 7 hodin a je pořád stejně daleko. No zakotvím se cucením. Ono se tam vůbec dá zakotvit nějakým prdem. No jo, ale nedá se tu přistát. Největší problém představovalo to karibské slunko. Už po 2 dnech jsem měl do fialova spálené ruce a nepomáhalo ani, když jsem pak začal nosit rukavice, protože ty zas navlhly a začaly si mi dělat bradavice. No, protože slunko už zas peče, toto je moje nová image. Mujahedin kombinovaný s panamským raperem.
Pardubice bych teda radši. A. No a z nějakého nevysvětlitelného důvodu mi pak začaly hnisat nehty na palcích a vypadalo to, že o ty nehty přijdu. No a vypadá to, že o ty nehty možná fakt přijdu. Tady tenhle možná ne, ale tenhle už se drží jenom na vlásku a teda furt ještě nevím. Furt ještě nevím, co to způsobilo, no. Zbytek těch hrů, to je jaký nic moc. Dostávají zabrat úplně nejvíc. Já jsem to měl naplánované tak, že by mě to mělo vyjít v období, kdy to moře už je trošku klidnější, ale ještě nezačíná pršet, ještě nezačalo období dešťů. Jenomže oproti tomu plánu jsem měl asi 2 týdny pozadu a tak vlastně nějaký 7. den začalo už pršet a zhoršovalo se to. To moře už tak klidné nebylo a potom vlastně ty poslední dny se zvedaly vlny veliké jak dům, na které jsem se musel vždycky natočit přímo, aby mě to nepřevrátilo a ta morálka se mě snižovala dost rapidně. Kurva, já se vůbec nejíbu! Hovno! S tím vlhkem se taky vyrojili komáři a ty malé písečné mušky, které byly ještě horší a já jsem si nemohl ani uvázat hamaku bez toho, aniž bych se pořád plácal. Aby bylo zřejmé, jak vážné je to s těma muchama. Ještě teď to teda není nic moc, protože mám nekryté ruky. Přestože mě horko jak vřití. Tak já si radši budu spát v tomhle, protože lepší bez tří panců a spocený, než zase ráno se škrábat. No to ráno, celý den. Musím jíst až na vodě, protože s těma muchama to člověk ani neužije. No to neužije, to prostě nedá. Já už toho štívím. No potom 2. května, to byl myslím 8. nebo 9. den plavby, jsem už toho fakt měl úplně dost. Dneska jsem ujel tak možná 10 km a zapadal jsem to, je to první krizovka. Dožraný od mušek. Všechno je mokré, všechno je prosolené, kolo je rezivé a prosolené. Pádlo je posrané. Dochází mě palivo, dochází mě jídlo, toho mám dost. Rád bych řekl jenom 4 dny, ale vím, že to 4 dny nejsou. Možná jsem teprve v půlce. Tak se dobře najím a dneska večer si popovídám s dědečkem. A tím myslím tu láhev rumu a buelu. Aby mě ty chmury nepřipadly docela, snažím aspoň nebejít. Rýže, tuňák, olivový olej, cibulová omáčka. Akorát jsem tam měl teda trochu hodně soli, no ale... To nemůže chtít všechno. Tak jsem tam brzo. Další den jsem se za bouřky se vším, co jsem měl, převrátil. Přišel jsem o počítač, kameru, foťák, ale hlavně o pevné disky s videí z posledních 2 let cesty. Proud mě zanesl na Komáří ostrov, odkud mě po 2 nekonečných dnech zachránili domorodci kmene Kuna, kteří mě odvezli do osady na ostrově Okupsukun.
Po 8 dnech na ostrově jsem nakonec posledních 80 km do Kapurgana překonal se svým zachráncem Nikem Diazem v jeho vydlabané kanoji.